Začátek týdne se na finančních trzích vydařil, a to hlavně v USA, kde tamně indexy dokázaly navázat na předchozí růst a opět navyšovaly svá historická maxima. Například americký index SP 500 přidal tentokrát 70 a přehopl se přes hranici 3350 dolarů. Nic na jeho postupném růstu nemění ani další zprávy o zatím nespomalujícím šíření koronaviru v Číně, kde se počet obětí přehopl už přes hranici 1000. Dění v Číně zůstane i v nadcházejících dnech pro situaci na trzích důležité. Dnešek ale přinese i několik dalších fundamentů, které rozhodně budou stát za pozornost. Čeká nás totiž hned několik projevů centrálních bankéřů v čele s tradičním pololetním vystoupením šéfa Fedu na půdě americké sněmovny reprezentantů. Jerome Powell bude mluvit v 16 hodin o nastavení měnové politiky a aktuální situaci a rizicích v americké ekonomice, což může být v odpoledních hodinách značným zdrojem volatility na většině dolarových párů.